Zajímavý, co je asi pod těma pokličkama? Fuu, nikdy jsem neviděl tak hnusné velké rýzo. Moje taky takové. Ale aspoň není tak velký. Holky, v tomhle kole mám evidentně smůlu. A největší smůlu má Candy. To jo. Lilo, si slízatko jako první. Protože si tak doma nejmenší. Ochutnám ho. Doufám, že se nepozvracím. Nevěděl jsem, že je tak dobrý. O, moucha ožila! Fuj, to je tak nechutný. Měla jsem v puse živou mouchu. Proč se směješ? Polej si na sedě. Toho jsem se bála. Doufám, že mi ten škorpion nekousne. Ale Líza je fakt dobrý. Nemůžu se dočkat, až ho sním. Oj, zdá se, že jsme to škorpion úplně zapomněla. To je skutečný škorpion. A kousl mě do nosu. A to strašně bolí. Můj ubohý nos. To jsou mi teda kamarádky, ještě se mi smějí. Candy, čeká tě to samý. Proč? Ryba mě určitě nekousne. Je prostě nechutná. Měli jste pravdu. Lízatko je fakt dobrý. Mňam. Já mám nápad. Polej, zatím něco bude jíst, budeme si hrát. Polly, nespej, no tak, probuď se. Candy už se skoro má. Prosím, ztrácím tolik času. Existuje skvělý způsob, jak sníst lízátka mnohem rychleji. A, musím opatrná, prosím tě. Tak a je to. Už mi nebudete muset dlouho čekat, holky. Mňám. Je fakt moc dobrý. A tady mám ještě. A co ta ryba? Já doufám, že na to zapomenete. Je tak nechutná. A taky tak smrdí. Ach můj bože, je živá. Bouchá mě si moc zase do obličeje. Candy dostala nakládačku od ryby. To vůbec není vtipný. Za to jí hnedka sním. Oj, to jsem asi trochu přehnala. Protože je strašně nechutná. Mám se pozorat celá. Ale stejně musí sníst celou. Vím, jak to dělat rychle. Fuu, hotovo, bylo to nechutný, ale zvládla jsem to. Au, to bolí, Candy, buď opatrnější. Tentokrát budu něco dát jako první. Twix prostě miluju. Paráda. Mňam, mňam. Tuhle čokoladu s šíkou mám taky moc ráda. Ale proč jsem dostala tak malou? Mám smůlu. Wow, ale podívejte se, jakého obraz jsem dostala já. Tak tomu říkám štígro. Zaro, ale někdo si všichni jste. S radostí. Doufám, že mé Twixka alespoň chutná nejlíp. Jistě, rukám budou docela těžký. Radši se na to vezmu pinzetu. Ochutnám. Je výborná. Asi dojím hodně rychle. No a teďka já. Už se moc těším, až zblazím tuhle obrovskou čokoládovou sušenku. Lio, co s tím házíš? To není hezký. Jen jsem se chtěla rychle kousnout do své Twixky. Je strašně dobrá. Mám chutí sníst celou najednou. Hej, pozor! Tímhle tempem nás zasypeš čokoládou. Hlahodnou čokoládou. To vám se vadí? Fuh, že to nebaví jíst. Tak na to zapomeň. Budeš to muset dojíst. Zkusím to. Vím jednou způsobu. Jak něco sníš opravdu rychle. Nevyšlo to. No a teď se to povedlo. Jen co si musela trochu pomoct. Co se stalo s mým krkem? Aaaa! Neboj, sluší ti to. Tak ajka je na čase, abych se to vrhla já. A nejnovější si z Lily udělám trochu srandu. To bude koukat. No jak? Vypadá jako upír z tesáky? To jo. Ale proč je máš hnědý? Aspoň se vás rozesmála. A teď si můžu pochutnat. Mňam. Není nic lepší než sušenka Twix. Zbývá se jen olízet prsty. Co pak nás asi teďka čeká? To je všechno, cože? Ale pecky z melonu se nejí. A já mám opravdový melon. Nebo spíš jeho kousek. A já mám celý melon. Ale ať začne první poli. To jo, protože já jsem tu ta nejhladovější.
mňam. Šťavnatý a sladký melounek. Zhlednu ho opravdu rychle. Mňam. Akorát jsem děl s těma peckama. Lílo, pomoz mi. Tak. Tyjo, Poli, tvoje pecky prorazily šlupku do mého melounu. A teď už vím, že je v něm spousta barevných bombonků. A ještě ke všemu jsou výborný. Mňam. Na co čekat? Musíme rychle všechny sníst. Jsou výborné. Něco mi říká, že šlupka tohle melounu taky bude báječná na chuť. Jo, jo, je. Jsem prostě nadšená. To mám ale štěstí. Holky, já jsem tak plná. Tak, Zaro, vychutnej si svoji pecičku. Jíst pecku od melouna je fakt divný. Není vůbec dobrá. Ale vím, co se s ní dá dělat. Proč si nepěstovat vlastní meloun? Babička mi naučila, jak se o rostliny správně starat. Zaro, dávej pozor, jsme celé od hlíny. Slyšíš, nech toho. Aj. Fuj, dokonce jí mám v puse. Udělala jsem dírku a teď do ní musím dát hezky pecku. A zasypeme jí hlínou. A pak to jen zalejme a budeme čekat. No, uvidíme, co z toho bude. Tyjo, to teda bylo rychlý. Tyjo. Ani nevěřím tomu, že to zvládla. Jak mohl vyrůst tak rychle? Vyrostl mi melounek. Hurá! A teď je musím rozpůlit, aby se dal líp jíst. Konečně si můžu pochutnat na čerstvém sladkém a šťavnaté melounku. Mňam je výborný. Zaro, ty tak vtipně jíš. Ale asi pak dobré. Jsou moje oblíbené marshmallows. Souhlasím, úžasný. Jo, ale proč jich máte tolik a jenom jeden? Ale už jim jak ho jíst. Každý má rád pečené marshmallows. Tak proč jeden neudělat? Ale nebude to jenom pečené marshmallow. Použiju ho jako omáčku k těmto sušenkám. To je dobrota. A ani nepotřebuju vaše hromady marshmallows. Vyměníme si to. OK. Super, to je fakt moc dobrý. A já celou tuhle hromadu marshmallows míchám s čokoládou. A s tím pomůže moje pálivá omáčka Tabasco. Pálivá omáčka, ale proč? To hned zjistíte. Ona zhoří. Spousta je marshmallows. Klídek, všechno je v pohodě. Ale teď mám celou misku omáčky pro tyhle sušenky. Stop! Jej, vypadá to, že jsem neohrala síly. Co to děláš? Proč se strkat? Nechtěla jsem, vyměníme si to? No tak jo. Juchu, teď mám taky sušenky s lahodnými rozpuštěnými marshmallows. Máš toho hodně, takže se můžeš podělit. Žroute. A ještě je tak neslušný. Udělám si ještě omáčku. Zase kuchtí něco dobrého. Možná tentokrát udělám místo omáčky koktejl. Ty jsi fakt genius. Přidám tam jahody a skytos. To se k tomu skvěle hodí. A teďka na to dám šlehačku. Vypadá to super. Mňam, nech mě to zkusit. I mě. Hele, klídek, jíš si své marshmallows. A moje milované Doritos. A jaký balení, prostě obrovský. Ach ne, moje balení je tak malé. Škoda, ale já se s ním svoje. To je dobrý. Já už to taky nevydržím. Potřebuju Tabasco. Hej, buď opatrný. Páni, tolik pálivé omáčky. Já vím, jsem odvážlivec. Takže se žádného Tabaska nebojím. Páni, to je odvážné. Ale to ještě není všechno. Doritos můžu namáčet, ale moc dobré omáčce. Tak to bude ještě lepší.
lepší. Tak mi dej ochutnat. Prej lepší. Je to jak oheň. Tak ostré. Co pak? Ale aspoň budeš vidět, jak někde z bramburky. Nudně to musím něčím zajíst. Nepomáhá to. Dejte mi vodu. Tady je omáčka. Mohla by pomoct. Dej to sem rychle. A je taky ostrá. Jak to můžeš jíst? Jsi takový slaboch. Jo, teď ty. Teď já. Ale já nemám dost brambůrek. Děláte si ze mě srandu? Jsou to jen nějaké drobky? Ano, doslova drobečky. Páni, a přeci mám štěstí. Ty čipsy jsou tak obrovský. Vypadá to, že se konečně najím. Teď ty moje vypadají opravdu smutně. Melouny? Ty jsou cool, ale jen když jsou velký. Jako můj. Já mám fakt velký. Ty jo. Je fakt gigantský. Možná máš větší, ale můj melon rozhodně chutná stejně báječně. Je tak štěvnatý, mňam. Jíst melouny nuda, takže... Jsem něco vymyslel. Co to děláš? Proč děláš tu melonu díru? Abych mohl vypít všechnu tu dobrou šťávu. Je to lahodné. Charlotte jediná, kdo zbyl. Já vím. A budu jíst melon staromodním způsobem. Lžící. Mňám, je tak dobrý a šťavnatý. Super. Ty jo. Je, vypadá to skvěle. Ne, že to tak vypadá, tak to je. A teďka k tomu naleju tyhle lahodné limči. To tomu dodá ještě lepší nepopsatelnou chuť. A limči není nikdy moc. Páni. Ráda bych vyzkoušela tenhle meloun. To teď taky udělám. Je to prostě kouzelné. Okay. Tak to zkusíme. Ne, je to moje. Nechci se s nikým dělit. Jsi taková koma. Co kdybychom jí tam dali nějaké mentos? Jsem pro. A co jste to udělali? Teď jsem celá mokrá a lepkavá. Mňám, Nutella. Ale proč mám tak malou? A ještě takovou obrovskou lžíci. Pro mě je to všechno perfektní. Normální lžíce, normální sklenice Nutelly. Souhlas. A teď se podívejte na mě, kolik mám Nutelly. To je prostě super. Jo, to je v pohodě. Moc v pohodě. A tak dobrý. Podívej se na něj uší. A já mám takovou malou lžičku. Pojďme se vyměnit. Já mám naopak strašně velkou. Ne, žádná výměna. To je proti pravidlům. Tak se jen nevyměníte. Co to je za šikanu? Že se nestydíš. No, tak budeme muset jíst tak. Je to dobrý. Ale už je nebaví s tou lžící. Jo, to je taková nuda. Já vím. A já se na to moc rád dívám. Jíst prsem je taky nuda. I když ta Nutella je fakt moc dobrá. Musíme se zbavit těch lanek. Souhlas. To by nám mohlo pomoct. Vypadá to, že jsem měl ničím zadělat i pusu. Jak se lehce dalo rozvázat? Charlotte, pojď, teď spoutáme jeho. Naprostý souhlas. Nebuďte tak zlý. A teď ji taky musíme zlepit pusu. Méně mluv. Mluv, mluv. A my si zatím dáme tvoji Nutelku. Ty jo, to je moje oblíbená žvíkačka. A já jich mám mnohem víc. To já jich mám nejvíc. Páně, tak obrovská. A vaše žvíky jsou prostě drobky. Tak nám dej taky. No ruce pryč, to je moje. Dobrá, tak já začnu. A nejo si musím rozbalšit. Ještě jsem dostala tohle malé vajíčko. Proč je to vejce tak velký? No!
To je ale noční můra. Zdá se, že by to má opravdu smůlu. Nesmějte se mi. No tak Casey, sněste vejce. Ani náhodou, ale sečni ty. Dobrá, zahrkám s ním. Zkusím do něj kousnout. Nějak mi to nejde, nebudu to jíst. Vidíte, nepovedlo se to. Víš co? Něco pro tebe mám, Alexi. Tu máš. Fakt dík, Casey. Dobrá, jdeme na to. Ach ne, ale ne. To je nechutný. Takový obrovský žloutek. Fuj, já se pozvracím. Ty máš ale výraz, Alexi. Sněj si teďka svoje vajíčko, Casey. Snadno, podívejte se, co mám. Co to má? Nejdřív se všechno musím nachystat. Rozbiju to vajíčko na pánvi. A usmažím ho. Voilà. Dokonale vajíčko je hotové. Wow, páni. Je čas jíst. To je dobrý. Dojedla jsem. Teď ty, Vito. O, ne. Co tam je? Já ti teďka ukážu, kdo je tady pán. Tomáš. Ojoj. Wow, tyjo. Musím se na něj vzít něco silnějšího. Co chce dělat? Tomáš, ty mega vejce. A pozor. Oj. Podíváme se, co v něm je. Oj. Opatrně. Wow. To je spousta skvělých dobrod. Mňam. Tyjo. Vito, poděl se s náma, prosím. No. No dobrá, OK. Tady máte. Super. To je tak roztomilé. Mimi. Wow, to jsou úžasné cereálie. To je prostě neuvěřitelný. To je obrovský. Vypadá to, že máš smůlu, Vito. Víte co? Smíte se, jak chcete. Jak to tam pěkně hrká. Co? Jen jedno kolečko. No dobrá, mám ještě mlíko. Jenom jedna kapka. Ach jo. Chudá Kvita. Netlemte se mi. Radši si sně svá kolečka, Alexi. Jsem pro? Juchu. Paráda. Mňam, mňam, mňam. A teď je zaliju mlékem. Jo. Vypadá to super mňamozně. A teď všechno najednou. Hurá. To je paráda. Na tebe je teda pohled, Alexi. No nevím, mě to moc chutnalo. Casey, teď ty. A jak má vypít tolik mlíka? Mám nápad. Nasypou všechno kolečko do mísy. Tak. Páni, ta jich má. Hurá! Lítají kolečka! Chytej je! Super, a teď je zaliju mlíkem. To je nádhera, co? Prostě úžasný. A teď nastal čas ženy sníst. To vypadá tak báječně. Souhlasím. Zajímalo by mě, za jak dlouho to všechno sní. Koukej, jaký mám legrační culíky. Konečně jsem to všechno snědla. A co se stalo? Myslím, že to někdo přejedl. Je mi nějak špatně. To je
krásný dortíček. Wow, to je velký mimozní dort. Hej, vy to podívej, co tam má Casey. Ježiši. Já mám tak úžasný dort. Tu je tak maličký, Alexi. No jo, smějte se, smějte se. A já myslím, začnu jíst. Vezmu si brindáček. A dokonce tu mám i vidličku a nůž. A mimochodem, to je správné velikosti. No co, ochutnáme to? Jo, je to vynikající. A teď se ho strčím do pusy celý. To bylo božský. Dělej by to teď ty. Nemusíte mi dlouho kecávat. S radostí se na ně vrhnu. Je vynikající. Budu se blizvat až za ušima. To je špindíra. Fuj. Chci ho sníst celý. Nemůžu přestat. Jo. To je ale pohled. Je co od modré barvy. Čemu se smějete? Casey, radši si sně svůj dort. Jsem pro? Nemůžu se na to dívat. To nemá žádné vychování. Mňam. Co máte s obličeji? Co je? Ach ne! Byla napadena svým vlastním dortem. To byl teda pád. Au! Toho se taky můžu dát. Výborný. Taky trošku ochutnám. Páni, to je Kinder. Čeká nás překvapení. A velké, obrovské. Pojďme zjistit, co mám. Co? To je holý podvod. Syrové vejce. Chtěla jsem hračku. Teď se ho bojím oskusit. Je to čokoláda, pěkné. Jsou tu ještě dvě miminka. A to je taky podvod. Fuj, jsou to syrová vejce. Nechci jí syrová vejce. Jasně, můžu přeci vychovat kusátko. Co to děláš? To se brzy dozvíš. Podívej, věci se hýbe. Jen se podívejte, tohle jsou opravdu dva kusátka. Jsou tak malé a kundelaté. To je tak roztomilý. Jsou pěkný. Pojďme zjistit, co je pod pokličkou. Teď to zkontroluju. Ne. Možná se mi to zdálo. Ne, nezdálo. Nic hroznýho tam není. Koukejte se vy. OK. Fuj, to je... Taky ho máš. Fuj, to je... Ano, víme, co to je. A jak to smrdí, hrůza. A já mám ze všech největší. Možná, že to je čokoláda. To moje nesmrdí jako. Julie, možná to nebudeš dělat. A je to opravdová čokoláda. Je to Nutella. A já ji miluju. Zkus taky to moje. Tak jo, já už se toho nebojím. Všechno je to Nutella. A navíc moc dobrá Nutella. No, ostené, zkus to. Fu. I když, je to vynikající. A mám toho tolik, je to super. Rozděl se s Emou. Jasně, tady máš. Oj. Je to skvělé. Dej mi ještě. Fuj, ryba. Je hnusná a smrdí. Emo, začni. Jo, Emo, pojď na to. Já? Aspoň mám malinkou rybičku. Fuj, to je tak hnusná. Ostane, pokračuj. OK. Nemůžu, tak smrdí. Raději nechám jít. Nech se zabíjet nebohé ryby. Julčo, je čas na tebe. Mám nápad. Nyní z toho bude výborné mistrovské dílo. Voní to úžasně.
Chceme jíst. To bude stačit pro všechny. Tady máte. Lepší ryby jste ještě nikdy nejedli. Zajímalo by mě, co bude pro tentokrát. O, sakra, jen jedna. A taková malá brambůrka. O, je obrovská. O, já mám maličkou. To nejsi sama. Podívej se na tu Emmy. Je tak dobrá. Co si víte, je prostě vynikající. Ta moje taky v pohodě, ale je taková malá. A ještě se mi zasekla v zubek. Julčo, co když si ji rozdělíme? Ne, zeptej se Emmy. To je opravdu vynikající. Emo, poděl se svým nejlepším kámošem. Nikdy. No dobrá. Víte, jak to bude ještě lepší? S omáčkou. No tady máš. Jo, to je fakt moc dobré. Julčo, jes? Já zhořím. Držte mě, já spadnu. Klid. Těžké to bude pro nás všechny. Začnu já, jo? Jejda, ta paprika se chce dostat zpátky. A dejte mi vodu. Tady, na. Vezmi si mojí. Ne mojí. Řekla jsem mojí. Neštvi mě. Uklidněte se, dejte mi obě. Fů, díky. Jučo, jes. Já možná, že ne... Jes rychle. Dobrá, dobrá. A jsem jako drak. Měla jsem pocit, jako by mě hodil do ohně. Teď Emma. Myslím, že čas je padnout. Souhlas, schoj se, kdo může. Jsem silná, dokážu to. Co? Ano, to jsou bonbonky. A červené jsou moje oblíbené. Tyjo. Hej, chcete? I když ne, seďte si tam. Jedna, dvě, tři. A to je vše? Takové malé vodní melouny? Ale já mám mega meloun. A masakr. Jsem mistr na loupání melounů. Tohle vypadá děsivě. Je to jako bys fikal lidi. Podívejte se na ten čistý melounek. Co? Sakra, rozbil jsem ho. Abyste věděli, že můžete zkontrolovat, co je v něm poklepáním? Pozor, smrtelné číslo. A puste mě, nic nevidím. Teď ti ho sundám. Vůbec to nejde, co dělat. Já si vím. Když ten melon jde sundat, může žít s ním. No to je jiná věc. Pořád nic nevidím, pomoc. Podívejte, to je brokolice, miluju ji. Fú, jak mám žíkat ten plevel. A mně se líbí. Tohle se ti líbí? Ty jsi blázen. A já začnu. Dokonce to vypadá ošklivě. Chutná to úplně stejně. Nezbývá mi nic jiného. Já budu zvracet, fuj. Tady, na tohle. Ulevilo se mi. Páni, nevěděl jsem, že tohle dokážeš. Teď jím já. Je čas ní svůj klobouk. Brokolice je velmi zdravá. Teď jsem se stal ještě silnějším. Takže nové kolo. Taková malá sušenka. Jasně, mám kouzelnou zbraň. Teď je to dobré. Dej mi ji, taky chci. Hurá, hele, povedlo se. Roste jako blázen. Podívejte se, jak je krásná. Lahodné. A teď já. Zajímalo by mě, jak moc můžeme zvětšit tu sušenku. Pojďme to zjistit. To bude maximální velikost. Podívejte se, jak rychle roste. O, kde je? O, byl jsem napaden. Neměl jsi to přehánět. A nám zůstal tvý Oreo.